Dobrý večer vám všem, vítejte u dalšího dílu z Bound by Flame. V tomhle díle bych docela rád zjistil, kde přebývá ta divostůra. Já tu sice mám jeden quest, který už se mi zobrazuje na mapě docela v pohodě. A to je ta jednička, ta vesnice uprchlíků. Kdy... Najdi myslový muže, který se ztratil. Aha, takže on se ještě ztratil někdo. Vybavení stráží. Mám navštívit kováře. Dobročinné služby, sežení jídlo pro uprchlíky. Teď to jsem přece udělal. Na výletě se Sybil, to jsem udělal. Problémy s právcovství jsem udělal, trénink nováčku jsem taky udělal, takže... Ještě mi toto chybí teda relativně hodně. Já si zkusím pokecat se správcem. Počkat, tady se dostanu kam? Jo, tady se dostanu do toho před cosi. Hello there, Powder Man. You still didn't manage to blow yourself up? To mi nic neřekne samozřejmě. Za kovářem jsem už byl kolikrát, ale ten právě nikdy nic moc neřek. Takže jsem z toho takový trošku zmatený. Ten mi neřekne nic. Ten mi neřeknou taky nic. Ten mi se hlavně zobrazí na mapě, že jo, jako postavy. Ach jo, a já prostě nevím. Světlušky ty teda zjevně neznačí vůbec nic. Tady se teda někde vyběhnout nahoru. Zeptáme se tady tohohle vojáka, který si myslí, že jsem generál. Jestli zkusíme vyběhnout ven, jestli tam něco najdu. My respect, general, sir. I am not a greeting soldier. See you later, soldier. Okay. Takže to bylo úplně zbytečný. Podíváme se tady sem. Uvidíme, kam mě teda cesta zavede. Ale jestli půjdu prostě cestou hlavních úkolů, nebo já už prostě nevím. Nebo jestli se tady musím projít úplně jako sakum prásk. Těžko říct. Nicméně... Cesta ke zřícenině, hele, to nezní špatně. To vypadá, jako by tam něco mělo být. Takže zkusíme to, třeba u ty zříceniny něco žije. Určitě teda budu saveovat tak steklej. A jestli ne, tak si vynadám, protože... na něco takového zapomírat není úplně dobrý. Tak, tady odbočíme. Přeběhneme tudyma. Ono taky je možný, že se mi to jakoby vyčistí ve chvíli, kdy to vyčistím komplet, nějakou oblast. Jako třeba tady, tady taky byly nějaký nestvůry, co si pamatuju. Už tady není nic. A myslím, že vidím kamínky, ale neviděl jsem vůbec nic. Vylezeme tady sem. A třeba tady bude ta divnostvůra. Je ta mrtvola, tu jsem vybral. Tady teda jdeme... ke zřícenině, tak jsem zvědav. Něco takového se mi matně vybavuje, že jsem tady asi kdysi dávno byl, ale... jak víte co, to už je prostě... long, long ago. Jinak už jsem trošku vzdal takový to spaní do rána, protože... jako... k čemu? Já vím, že hraní pod mě není úplně optimální, ale... ať se mi to líbí nebo ne, tak tady ta tma nastupuje stejně poměrně rychle. Hele, výborně, zmizelý stráže, takže jo! Je to tak. Vymlátíme teda severní křídlo.
Je tady překvapivě velký klid, jako to se mi vůbec nelíbí. Tomuhle stvoření se říká parazit, jak jsem tady zjistil z bestiáře. Ale že může být i v pařezech, to jsem moc nečekal. Vzhledem k tomu, že jsem viděl předtím jenom v těch pastech. A v těch pastech, v sudech, pardon. Syrový kov, zlato, paráda, to je dobré, to se hodí. Tady máme něco. Ne, ale dá se to projít sem, já se tu fakt docela trošku bojím teďko už. Protože hlavně není vidět a to je dost nepříjemný. Tady bych právě čekal nějakýho nepřítele. Sebo se mi to samo, já si to sejvnu ještě sám. Tak, tady už něco je. Jo, tam jsou ti zakuklenci. Dobře, OK. Teď útok, abych taky mohl začít používat ty plošný. Au! Další, no skvělý. Po ničem netoužím víc, auč! Tak jsem tím se sebe rozhodně poradila, tady jsem tady předušil jeden útok. Tak, batužek. Nope. Ještě ne, a ještě je tamhle ten hajzlík. Zase přerušený útok, paráda. To už jsem nestih. Co ty? Přerušíme ti taky nějaký útoky. Auč. Fujky. Tak tohle bylo ošklivý. Potom, že je tady větší tma, než bych čekal, nebo než bych sem chtěl. To je jako docela vodost. Tak jsi byl, ano, krásně mě uzdrav, šikovná holka. Budu tě všude chválit. Jsem ani nevěděl, že to svítilo popravdě. A myslím původně, že to je ten zakuklenec. Aj. Auč. Auč. Au, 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 au. To jsem přesně čekal. A myslím, že to stihnu, nebo že mě stihne trošku dohýlet. Každopádně tohle to bylo docela dost nešťastně vyřešený. Takže necháme si je takhle trošku přijít blíž. Třeba na to bude trošku tankovat. Au, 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 au. No, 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 no. Trhačka. Lektvar. Pojď mi. Výborně. Tak se byl už to chudák odnesla, ale odtankovala ho krásně, to se musí nechat, šikovná holčina. Všude ji budu chválit. Výtečně. Zvedneš se, nezvedneš se, protože je tam ještě ta blbina. Ach jo. Tak to moc nefunguje. Co ty? Ty funguješ. Tak. Když se zvedá, je to dobrý. Tak, ještě tady máme někde něco? Jo, ještě tu jeden. Výtečně. Tak, tohle vede dál. Tam určitě půjdem, tamhle se vrátím zpátky.
Jo, tam je další hajzlík. Tak, musím ho tady trošku poškropit. Paráda, máme tady další věc. Tady máme další nějaký záležitosti, co můžeme sebrat. Další záležitosti, co můžeme sebrat. Tak, zkusíme to vzít tady okolo stola lala. Tak, doplněná mana. Takže, bum. Aha, to jim moc nepomohlo. Dobře. Auč. No tak. Hajzlík jeden. Jsou hrozný potvory tyhle ty kořeny. Tak, tady je tohle. Zakuklanec. Mně se líbí, jak chodí s těma malinkatýma nožičkama, to je prostě úplně luxusní. Brilantní úskok. Trošku se teda bouchnul, ale si byl to vylečí. Tak, tady máme něco? Vypadá to, že ne. Jo, tady jdeme jakoby zpět, nevadí, jak se takhle trošku obejdem. Aspoň zjistím, jestli jsem tu něco nechal nebo ne. I to zase to bude mít nějakou atmosféru prostě, jakože to je přeci jenom nějaký nebezpečný místo tady úplně. Úplně jako úžasný. Jsi byl, kde jsi, pojď. Čekám na heal. Tak, určitě safe. Tyhle kořeny jsou úplně úžasné, jak se prostě postupně plazí a sunou se dál, prostě prorůstají. To je fakt z toho až mrazí. Tak, zmizelý stráže. These poor guys are dog meat, but their equipment still seems to be in good shape. Aha, dobře, takže stráže asi nedopadly úplně nejlíp. Vybavení stráží, já myslím, že dostanu nějaký lepší equip. Mason will be relieved that his men didn't make too much of a mess of their weapons and equipment. A to je pravda. Aspoň tady budou mít zase z čeho chvilku brát. Vybavení pro další, tyjo, to nás tady vypadá taky docela. No to pulzuje stejka, nebo to roste, těžko říct. To je vážně vcelku nechutný. Tam něco je. Je to velký. Ouch. Tak, pojď, já tě tady úplně zenrageuju. Vítečně, tak. Máme tady nějakou mrtvolku, z toho už možná něco bude. Čepel říše a ozdobnosti. Ozdobnosti? To si děláte srandu. Jo, něco bagu mám novýho. Co tu mám? Suroviny, jo, jasně. Takže čepel říše. 15! A vypadá dobře. Rychlost útoku dobrá, šance na kritický zásah větší. Takže určitě jo. Máme tady, co můžeme dělat, jezdecká. Fyzická odolnost. A tady můžeme... Plamená hlavice. Popálení, 10%, wow. Co na to chce? Poskvrněný kosti kůže jenom. A to je fakt hezká, ta se mi líbí. Drahokam, odolnost vůči ohni nechcem.
Rovnozvuk čeledu taky nechcem. A schopnost přerušení, hele, tohle to se mi líbí. A záštita. Tady můžu jenom tu jezdeckou, no, fyzická odolnost, ale jo, dáme si ji. To je hezká. Tak to se mi líbí. A ozdobnosti. 6 poškození. Jako nevypadají nic moc, no. Já jsem řeknu, jestli tady můžu dát něco zajímavého. Upírská. Fyzické zranění, splížení. To by se mi docela hodilo. A tady máme schopnost předušení, takže to bych asi možná nechal. A fyzické zranění, hele, víte co? Tohle chce ocel. Tohle chce taky ocel. Víte co, to si změníme. To se mi líbí. To se mi fakt líbí, to je dobrý. To si zaslouží i save. Zbraně teda, jako ta druhá nic moc, ty díky. Ale tahle, ta nablízko, ta velká, ten obouručák, ten je teda krásný. Tak, já zkusím schválně vypnout světlo, jestli tady bude něco vidět. Ale popravdě není to tak hrozný. Jakože bych tím pádem aspoň nemusel úplně agrovat. Tak jsem to světlo měl zapnout spíš. Na cutscénu. Je, tohle si asi pamatuju. To bude masakr. Tady zemřu. Mnohokrát. Mnohokrát. Auč, aha. Dobrý. Auč. Tak, dobrý. Teď co uděláme, zkusíme to jenom zbraní. Kde je? Tamhle je. Auč. Tak tohle asi moc nepůjde. Ne, tohle nepůjde. OK. Já jsem teprve tady. Jo, to je to roupě. Tak, teďko teprve. F5. Aho, to teda zkusíme těma kudličkama. Ty cutsceny nejdou přeskočit. Fakt nejdou. A mě to asi neumožní si to uložit na nějakém šikovnějším místě, jo, takže bohužel. Ale jako... Jo, hele, tohle už jde. Super, super, super. Počkej. Ustup někam dopryč! Ustup někam dopryč, uteč! Tak, ustup zpět. Zpět. Tak, 4. Au, pryč. Já to nechci vykástit. Auč. 4. 1.
Oh. Hýluj! Hýluj, holka! No. Pryč? Au. Tak to jsem vychytal dobře. Tak tohle jsem nevychytal moc dobře. Tak, ty holka, ty holku já. Au. Pryč. Tak, šups. Čtyřka. Ne, tak teď už jednička. Dobrý. To mě nemělo možná ani zasáhnout. Auč, no. Čtyřka. Ouch, no. Jednička. Napíse. Tak. Výborně. Dobrý, to mě neohrozí. To mě taky neohrozí. Auč. To už trošku, jo. No. Tak pojď. Jako, ono zase až tak úplně těžký jako není, jo, ale já s tím timingem mám trošku problém přeci jenom. Když tam zůstaneš takhle pěkně na místě, jak to bude fajné. Paráda. Já ho ukudlám, kdyby nechtěl, hajzlík malej. Yes! Chvíli jsem se bál. Za toho pyromancera to bylo vážně obtížnější. Fakt. Tak člověk se musel hlídat o jednu surku víc, a vlastně ještě manu. Jo, nazdar, ty jsi taky pěkný hajzlík. This is horrible. We can't just leave that woman in this prison. We must find a way to free her from here. Sybil, do not do that. I know this woman. She is not here by accident. She is a witch. If you free her, we all run the risk of falling under the power of her magic. But father, we can't just let this poor person die here. It would be inhuman. Inhuman? That is exactly what she is, my child. He's the wicked one. Aeolus, is it not? He's the one who imprisoned me, with no food or water, and barely clothed. I what? You lying bitch! Don't listen to her.
father? She is trying to manipulate you. Use your brain, child. I'm begging you, get me out of here. I can't hold on much longer. Who are you? My name is Edwin. The ignorant will tell you that I'm a witch, a sorceress, or even a necromancer. The truth is much simpler and more socially acceptable. I am, in fact, a magician. But neither as powerful nor as evil-minded as they think me. She lies to thee. She is hiding something, and it is not her body. You would say that. I beg your pardon? No, nothing. Believe me, she is powerful. She is evil, and she is a danger to us all. You seem to know a lot about her. What the hell are you doing here anyway? The steward asked me to look into a dark power that has been affecting some of the villagers. Something evil. And my search has led me here. It is no coincidence. That cursed woman is the cause. I wouldn't expect him to admit to keeping a woman captive in the swamps for his own evil purposes. Nonsense! And so you just trotted out here with no escort. What, were you afraid we'd charge you extra? I came here as quickly as possible, yes. To stop you committing a grievous error. I was hoping that you would escort us back to the village afterwards. Without a supplement, yes. Seems to me that you are quite well paid. Já si popravdě řečeno tohle vážně nepamatuju. Vím, že si ji vybavuju. Ale nevím, jestli byla chyba, nebo jestli nebyla chyba ji osvobodit. Ale protože mám v hlavě démona, takže jsem trochu hajzl. I've never been in the habit of just letting people die like animals in a cage, whatever their crimes may be. This woman doesn't look like a deadwalker. That's enough for me. We'll take her back to Valvanor, and you can tell your stories to them. Stay away, you stupid girl! No! Fools! Leave her in that cage! Víte, jak se tam plazí ty. Now meet your eternity. What are you doing to him? Let him go! Very well. You may have him. I am finished. Father? Father! Oh no, no! This can't be happening! You're gonna wish you had died back there in that cell. Sick bitch! Wait, wait! If I am to die, I wish to know who stands before me. I don't need to answer you. You're the one who better talk, or your last meal will be your own tongue. Character. That's a change. Too bad it doesn't seem to be accompanied by a minimum of clear thinking. From what I can see, you're an imbecile, incapable of piercing the face that hides the true nature of the Red Scribes. Well, I can pierce your face, if that's all you want, in several places. Mock, if you like. Lamb that you are. You insist on believing that your employers are only scholars, curious and inoffensive. Can you not see more? Red Scribes, Ice Lords, they come from the same mold, and they want the same thing. Some are simply more successful in their efforts. Aeolus thought I possessed knowledge which he could use to become the equal of the Ice Lords. That's why he questioned me. So what? We're at war, and getting our asses kicked. We can't really blame him for trying to find a way to stop the Deadwalkers. Of course. It was for the good of all that I was captured and sequestered here in secret. It was to protect freedom that I was starved, tortured, and humiliated for weeks on end.
It was goodwill and kindness that made him enslave a monster to guard my prison. Oh yes, I heard them, all of the screams. That beast did not lack for meat. No, indeed. Yes, in truth, the scribe was such a brave man that it was only for the happiness of his darling daughter that he tried to stab her. That's ridiculous! You are the monster! You're a liar! My father wasn't like that! Oh, liar! You murderer! You'll pay for what you did! Sybil, wait! Witch, I suggest you behave yourself if you don't want to find yourself back rotting in that cell of yours. I'm far from finished with you. I have questions. Lots of questions. And you had better make damn sure I like the answers. So be it. Then I will tell you exactly what you want to hear, mercenary. Okay. Tak, jednička je asi v celku jasná. The Red Scribes performed a ritual in an ancient temple. Does that mean anything to you? So that's the reason why he disappeared. The ritual was designed to augment his power. Had it succeeded, he would have become an accomplished magician, the first step toward becoming an Ice Lord. Given the ease with which I killed him, I suspect the ritual was a failure, or at least a partial failure. Možná udělám chybu, ale předpokládám, že vývojáři by nebyli tak blbí a předpokládám, že lidi budou tak blbí a tu hru stejně je nechají dohrát. A stejně vždycky říkám pravdu. But something definitely happened. There was a burst of light, or maybe flame. This thing entered inside me. A thing? What thing? A sort of parasite. The Red Scribes told me it was a demon. Neither one nor the other, insolent boy. I bring thee flames. I bring thee the world heart. I bring thee the power, and thou would have hold me back with thy ingratitude and thy weak, pitiful body. Thou darest name me Parasite. Hello? You still here? Huh? Oh yeah, I forgot to mention. He's kind of sensitive. I must say, I have never heard of such a thing. It is, at the very least, troubling. The end result is I sometimes find myself wondering who I am. What I am. That is, when we're not arguing, or it's not taking control without asking me what I think about it. Then again. This is absolutely fascinating. I think, when we get the chance, we should talk about it in more depth. Meaning we undoubtedly need to experiment a bit. There is probably much to learn from this demon. We'll see. For now, we've got more pressing problems. To je pravda. You had the upper hand. Why did you decide to kill the leader of the Red Scribes? I desperately needed to replenish my power, so I drained his. My mood grows a bit murderous when I get too hungry, or when I spend too many days trapped in a filthy cell without so much as a toilet. Your friend was no hero. His aim was to reproduce the same ancient rituals that permitted powerful magicians to become the Ice Lords that we are fighting even now. He wasn't my friend. He was my employer, and a very influential man. You could have spared him, giving credence to your version of events, but you chose to kill him, and thus any chance of them listening to you. He was a deceitful and manipulative man. No one would have listened to me. So I permitted myself the pleasure of preventing him from harming anyone else. The World Heart has had nothing but suffering from these magicians. I rejoice at this death. We need more like it. Jo, ze mě se démonovi zamlouvá. Což je fajn. Jo, já jsem hajzlík. Let's say I understand your reasons.
but it was still a reprehensible thing to do that has put us both in a seriously shitty situation. We're going to have to play this right in Valvador. We'll try to talk with a steward, or the Red Scribes will lynch you without a second thought. We? Am I to infer that you're going to help me, gentle mercenary? Somebody has to deal with it. You seem to take pleasure in exposing yourself. To trouble, I mean. It's true. I hate denying myself a little pleasure. But I'm not worried about the outcome. Aeolus's daughter saw everything. She is an innocent, and will confirm everything that happened here. All you need to do is deliver your model prisoner to your steward. Besides Aelas, did you see any of the other Red Scribes? I was drugged before being brought here. Aeolus is the only scribe who came to visit me during my captivity. But his second in command must have known, although I don't know exactly how much Aeolus was able to manipulate his puppets. If they are all as naive as his daughter, I imagine the temptation must have been great. Let's finish this discussion in Valvanor. We better get back before they send a battalion out to look for us. Vybavou se mi opět prchavé vzpomínky, mihotavé. O tom, že je sakra silná. Samozřejmě mám level, takže ten si určitě přiřadím. Určitě půjdeme dál do hraničáře. Tak, otázka je, co já si tam vrazím. Umožňuje rychlejší pohyby během plížení. Já to plížení, jako no, možná bych měl, no. Sprintování v boji. To by se občas mohlo hodit. Možný rychlejší pohyby během krytí. Zranění obdržené během pohybu či uhýbání o 10% pouze v hraničářském stylu. OK, co máme tohle? To je uhýbání. Odvety, zásoby nepřítele. Třikrát místo dvakrát. Oh, šance na kritický zásah, šance na kritický zásah. To zní dobře. Já do toho sublety, jako já nevím, jestli do toho úplně chci jít. Ale nezní to úplně špatně, blokovat moc neumím. Ale jo, třeba se to naučím. Co tu máme dál? Zranění jídy, fotoky na blízko, na nic netušícího nepřítele, jako jo, pak to budou instakily. OK. A kartičky. Energický, co tu máme? Mana, tam mě moc netankuje. Mola mě zatím taky netankuje. Čmuchal. Šance na nalezení předmětu u nepřátel je vyšší. To je dobré. Takže to si pošetříme. Protože je dobré mít body. Maximum zdraví se taky samozřejmě hodí. To tady ještě proběhnu, jestli jsem tu někde něco nevynechal. Tamhle něco vidím. Ne, to je odlesk. Podíváme se ještě sem. Tady nic není. OK. Tak jo, no. Tak jdeme dál. Tak, nějaký kůže, OK. Cesta do vesnice. Takže jdeme do vesnice. Já docela už čekám, že potkám nějakého nepřítele, ona, pokud vím, tak je vážně docela silná. Ona teda nehýluje, pokud vím. Ale řekněme, že její schopnosti dokáže být velmi dobře vynahrazeny. Nebo spíš tady absence léčení. Pojď slez. Ta žuchne vždycky jdu. Já se to radši savenu preventivně. Náhoda je blbec. A vážně jste chytí prostě si někam zajít, kde jsou nepřátelé, a tady nikdy žádní nejsou už. Co tady? Já se tam jen tak jako podívám. Ale máme jich tu pár. Safe. Tak jo, holka, pojď.
Ouch. No, ona nehealuje, no. Nicméně má jiné možnosti. Hit, šups. No, už ji teda zabili, koukám. Ale docela ubrala, jako docela byla schopná chvilku tady fungovat. Paráda. Auč. No pojď. Tak už se zvedneš? Ještě ne, jo, tady je ta blbost prskající. Kde je, tady je. Už by se měla zvednout. Aspoň se naberu nějaký věci a nějaké zkušenosti. A dobrý je, že jako ti společníci nemůžou nikdy zemřít jako úplně, takže to je fajn. A má zajímavý kouzlo. To nepochybně. Tak já se to vlastně klidně můžu savenout, protože mám zkušenosti. A jdeme teda do Valvenoru. Tak. Šup, nahrávej se. Půjdeme asi rovnou za správcem. Well, first go see your steward before the villagers decide to burn me at the stake. I mean, if you want to, Vulcan. It'll probably turn into an interrogation pretty quickly. Try not to make it worse for yourself. No, to asi je ono. Tak, šupem za správcem. Mám nějaký questy. Ty se odevzdáme potom. Stay here, if you don't mind. Why? You're not planning to give me the slip by any chance, are you? I don't like the idea of getting locked up by the Red Scribes again. It might provoke me into a loss of my legendary restraint. And I'm sure that you don't want to have to scrape another one of your employers up off the ground. Hmm. Well, it's true that I prefer they remain in one piece. All right, fine, you can stay here. But if you do get it in your head to run away, I will find you. And you won't like it when I do. I'm trembling, but yes. I'll wait here. Takže nekromantka, která má, řekněme, smysl pro čest, to je novinka. Ano, opět půlhodinové načítání. Did you find this famous beast? Found it and killed it. But don't hold your breath waiting for its fur for next winter. Because I didn't bring it back for you. Excellent news. I knew the village could count on you. Actually, not so excellent. Aelis is dead. Dead? But no, that's not possible. Are you sure? When it doesn't move and it doesn't breathe and it looks at you with an even stupider gaze than one of your guards, that generally means it's dead, yeah. I demand that you show some respect. The Red Scribes are a precious help to us here. Aeolus was a useful man, a good man, and he was under your care. Mě do peči úplně svěřený nebyl, ale to nevadí, já jsem jen prachmistr. Oh, please. Your good man had a few skeletons in his closet. He was controlling the swamp beast to keep people away. He had you all fooled. Aelis was even ready to kill his own daughter to cover up his secrets. What nonsense is this? How can you make such ridiculous accusations? Am I to understand he died at your hands? He turned up all alone at the place where I fought the beast. No guide, no escort. He knew the way. And after coming after Sybil, he tried to kill his captive to shut her up. There was a fight, and he didn't survive. What madness. What do you know of this prisoner? If Aeolus held her captive, she must have been dangerous.
No, podezřele vypadá, to je pravda. I don't know much. Edwin isn't exactly the talkative type. Well then, you must find out immediately. As of now, she is your responsibility. I should deliver her to the Red Scribes without any further ado, yet, after what you have told me, I no longer know what to think. She will be given a fair hearing. Until that time, she never leaves your presence. If there is the least incident, I promise you, you shall answer for it. And there is no prison here, in case you had not noticed. Okay. Sounds fair to me. However low your opinion was of Aeolus, his death is a great loss for Valbenard. He was meant to be looking into a most disturbing matter. All right, I can see where this is headed. What do you want? There is no guarantee that you have the necessary skills to handle this matter, Freeborn Blade. Even Mirana is flummoxed. What is it? An epidemic? That's exactly what I'd like to know. Several of the villagers have been behaving curiously of late. They have become distant, taciturn, and barely react to the world around them. They're just hungover. You'd know if you got drunk more often, and you look like you need to. I believe there are a few here who know the difference. It's something else. They seem very concentrated, as though they are observing us. I fear it's some kind of sickness, and that it will spread throughout the village. Got it. I'll slap him around a little. That should wake him up. My goodness. That's not exactly what I had in mind, but I must confess the results interest me more than the methods. Well, that's gonna be my method, so let's leave it at that if you don't mind. I'm not helping you because you made puppy eyes at the captain. Okay. Takže zprávce jsme prakticky ani nelhali, což je docela fajn. Takže novou kámošku mám teď aktuálně na starosti. Je patrně přijde říct tu šťastnou zprávu, jakože si dostane spravedlivého slyšení, jak to teda asi v těch časech může jenom mít. A ku podivu tady stále je. That's right. They have asked me to check it out. Perfect. I'll come along with you. Hang on. What is your interest in all of this? Is there some special reason you want to continue this investigation with me? I am trapped in a filthy village full of hateful and suspicious peasants who wouldn't hesitate one second to burn me at the stake if you weren't here to stop them. If I stick with you, it's far less risky. And who knows? If I can help you, maybe they'll end up accepting me. To zní docela dobře. Každopádně pod se mnou. Follow me. Já tady budu do jisté doby budu docela asi často střídat své společnice, společníky. Až do doby, kdy natrefím na jednoho konkrétního a toho už se nechám. Protože toho... To je prostě taková srdcovka. Mimochodem, díky němu já si vlastně tu hru pamatuju, jakože si ji opravdu pamatuju. Tak jo, každopádně, já si toto savenu. A možná se to asi udělám nějaký tvrdý save radši. Preventivně je to jistota. A budeme pokračovat příště, takže pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru, pokud nemáte, dejte odběr. Určitě pište do komentářů a někdy příště.